Toto je hrdlička zahradní. A tohle holub hřivnáč. Ale jak je od sebe odlišit? Tohle je minuta na krmítku. Hrdlička zahradní i holub hřivnáč jsou u nás v hnízdní době celkem běžné ptačí druhy. Na zimu se ale situace mění. Hrdlička je sice stálá po celý rok, většina hřivnáčů ale odlétá do Středomoří a západní Evropy. U nás tak zůstává jen velmi málo jedinců, kteří se zdržují hlavně ve velkých městech, kde je stále dostatek potravy. Jak už jsem naznačil, hrdlička zahradní a holub hřivnáč jsou dva odlišné druhy. Hrdlička není samice od holuba. Té se říká holubice a v případě hřivnáče vypadá takhle. Stejně jako samec. Odlišit hrdličku od hřivnáče je celkem jednoduché. Všimněte si zbarvení. Hrdlička je celá béžovo-hnědá, s černým proužkem za krkem. Hřivnáč naopak celý šedý, s bílými skvrnami na krku a křídlech. Díky bílé skvrně na krku se nejspíš hřivnáčovi říká hřivnáč. Údajně má totiž připomínat středověký šperk a platidlo hřivnu. Není to ale jediný holub, který u nás tráví zimu. Pozor také na holuba domácího. Ten tvoří sice hodně barevných forem, žádná ale nemá onu bílou hřivnu. Všimněte si naopak tmavých pruhů na křídlech a zaletu bílého kostřece. A to je vše. Holub ani hrdlička už vás snad nepřekvapí. Tak na viděnou příště a ptákům zdar.